Viktor Farkas: Průvodce nevysvětlitelnými jevy. Sedmá část: Chronony jsou mezery v čase. Podle této teorie amerických fyziků není čas kontinuální, nejbež se stává z chrononů. To je něco jako kvanty, které jsou vedle sebe uspořádány jako perly na řetízku. Tato představa reálně konvenuje s přenosem energie, který rovněž neprobíhá kontinuálně, nýbež v jakýchsi balíčcích, neboli starých známých a nepříliš chápaných kvantech. Fascinující věcí na teorii chrononů jsou mezery mezi časovými kvanty, které mohou být obsaženy jinými elementárními částicemi. Mezi jednotlivými časovými perlami je zřejmě nekonečně mnoho místa. Ve kterém se může vyskytovat řada paralelních vesmírů, jen bohové vědí, co se v nich odehrává. V případě, že by hypotéza o chrononech platila, rozhodně by neexistovaly časové paradoxy, protože ať už by kdokoliv změnil na časových perelách z minulosti cokoliv, nemohlo by se to vzhledem k jejich kvantově mechanické izolaci dotknout přítomnosti. Při správnosti předpokladů o chrononech, kvantech, by ani cestování v čase nevyvolávalo kauzální problémy, protože by nedocházelo k paradoxům, ať už by se s oněmi perlami zacházelo jakkoliv. Tuto frustrující zkušenost učinili i Mohamedovi vrahové. Ať zužili sebe víc, vždy si tak počínali pouze v izolovaném časovém úseku, který neovlivňoval budoucnost. To by bylo ideální východisko z dilematu paradoxů, viz zavraždění vlastního dědečka s následnou věčnou oscilací, respektive časovou smyčkou. Dokonce i pro absurdno, které však svou vnitřní výstavbou zůstává logické, jako příklad si uveďme sebepočetí z ultimativního příběhu Roberta Ansona Heinleina žijícího v letech 1907 až 1988, o časovém paradoxu Aliu Zombie z roku 1959 by znamenalo stop. Ve zmíněném vědecko-fantastickém příběhu se vydává protagonista do minulosti, prodělá změnu pohlaví, provdá se tam za své tamní dřívější mužské já, takže se nakonec stává vlastním rodičem. Můžeme si přiznat, že to je už silný tabák. Ale pořád ještě nedost bizarní, protože čas sám by mohl vystupovat jako vědomý a tvůrčí faktor. Otázka: Odkud pochází terminátorský čip ve filmech o Terminátorech? Připomeňme si, technologie, která dala vzniknout superpočítači s názvem Skynet, je založena na čipu, Jenž byl získán z Terminátora 1, kdysi poslaného do minulosti. Kdo tedy vymyslel tento čip, pokud to nebyl sám čas? Retrospektivnější už snad příčinnost ani být nemůže. Kdyby bylo možné nahlédnout skrze závoj času dopředu, mohla by být překročena hranice, za kterou číhají paradoxy jakéhokoliv druhu i všech řádových velikostí. Ale třeba taky ne. Možná, že takový horor znemožňuje přírodní zákon, který obdobně jako je tomu u kosmického cenzora astrofyziky, jenž má zabránit přístupu k holým singularitám v jádru černých děr, bychom mohli nazývat časovým cenzorem. Třeba však i zákon pojmenovaný podle Larryho Nívena Nevenlau jenom čeká na to, aby se s tímto problémem jednou proždy skoncovalo. Americký vědecko-fantastický autor Niven, který vystudoval matematiku a fyziku, usoudil, že i kdyby byly možné cesty v čase a z přítomnosti šlo provádět zásahy do minulosti, pak by při navozeném vzniku nové přítomnosti stále vznikala taková, v níž by přírodní zákony znemožňovaly putovat v čase. To by byl definitivní konec. K tomu všemu nám nezbývá, než jen mimořádně výstižně poznamenat. Čas ukáže. Teoretičtí fyzikové se domnívají, že se postulát časového cenzora nejspíš vůbec nemusí zavádět. Zhroucení příčinnosti i vědců nejspíš zabraňují dnes už známé fyzikální koncepce. Jednou z nich by mohl být model vícenásobných světů nebo model mnoha světů. Věhlasných princetonských fyziků Haga Everta, Johna Archibarta Wheelera a Neila Grahama. Vznikl na základě skutečnosti, která je pro vědce naprosto neuspokojivá, že totiž mince vyhozená do vzduchu může po dopadu ukázat jen jednu stranu. Parita ovšem vyžaduje vyrovnanost, proto musí mince dopadnout nahoru i druhou stranou, to však může pouze a jedině v paralelním univerzu. Vzpomněl jsem si přitom na slavnou větu z vyprávění argentinského spisovatele Jorge Luise Borghese Zahrada s rozdvojujícími se pěšinami z roku 1944. Zanechávám různým budoucnostem, nikoli všem, svou zahradu s rozdvojujícími se pěšinami. Teorie mnoha světů netvrdí nic víc a nic méně, než že jsme v každém rozhodovacím bodu, od expoze Slunce až po subatomární kvantový skok, dochází k větvení a vzniká zcela nové univerzum. Pak existuje jedno, ve kterém na minci padne Pana, a druhé, kde se ukáže Orel. Tím jsou pokryty všechny možné varianty. Od alternativního univerza, které se od našeho odlišuje mikroskopickou velikostí, až k takovému, které se našemu kosmu vůbec nepodobá. Vědecky uznávaný model více světů by mohl vyřešit problematiku prekognice, ať už uskutečňované duchovní silou nebo prostřednictvím nějakého přístroje. Problematika prekognice spočívá v paradoxu, že událost, kterou změníme na základě předvídání, nelze předvídat. Z toho vzniká věčná smyčka předvídání a měnění, proto není předvídání možné. Teorie více světů by byla stejnou ochranou před tímto začarovaným kruhem, jako Finkelsteinova teorie časových kvantů. K trapnostem vylíčeným v Brownově románu Experiment nebo v ten jeho brooklynském projektu by prostě nedocházelo. I Mohamedovi vrahové byli pouze nepřetržitě vytvářeli nová univerza. Filozofové a mnozí věci se domnívají, že náš osud není nic jiného než individuální cesta, kterou si každý z nás vytváří z nekonečného množství univerz. Na objasnění ještě čeká otázka, jestli je to naše svobodná vůle nebo předurčení, případně směsice obojího, kdo rozhoduje o tom, jakou cestou se vydáme na křižovatce. Logické důsledky, které vznikají ze zdánlivě prostého dotazu, je možné putovat v čase, mohou tudíž vést k zásadní otázce, je-li všechno předurčeno, protože bez tak se už všechno odehrálo aniž to naše vůle mohla nějak ovlivnit. Mnozí věci se domnívají, že aspoň z části by do průběhu dění mluvit měla. Postulují určitou rozhodovací svobodu na základě kvantově mechanických procesů v našich mozcích. Takové procesy podléhají vztahu rozostřenosti a tak by pravděpodobně připouštěly jisté nedeterminace, a navíc by byly odpovědné za spontánní osvícení, tedy intuici. Ale dost už bylo zmatených teorií a jejich záhadných realizací. Měli na pomoci ilustraci toho, co je už ostatně samo o sobě dostatečně známo. Že totiž pojem čas připouští při vysvětlování neuvěřitelně kuriózní myšlenkové konstrukce. Jak to ale vypadá s nespornými časovými fenomény? Včera a zítra je dnes. Vymknuta ze svých koubů doba šílí. Shakespeare, Hamlet, 1.5, v překladu E. A. Sautka. S až půvabnou pravidelností se vědci, badatelé všech možných disciplín, Soukromí učenci i hoštapleři pokoušejí objevit v dramatech Williama Shakespearea vědomě zabudované, utajené informace. Je nepochybné, že díla tohoto velikána mezi básníky obsahují pravdy a poznatky speciálně o podstatě člověka, které výrazně překonávají sám o sobě velmi komplexní rámcový děj. Psychologie jistě vděčí právě Shakespeareovi za lec, který ideový podnět a bude tomu tak i nadále. Problematické jsou ovšem pokusy vydolovat z jeho díla utajené odkazy ezoterické nebo anachronické povahy. Přesto se zdá, že to nebyly pouze hlubiny lidské duše, které fascinovaly světoznámého básníka a herce narozeného roku 1564 ve Stratfordu nad Avonou a že stejně na něj působila mnohovrstevnost tzv. reality a v neposlední řadě čas. Možná je víc než přehnané navozovat spojitost mezi Shakespeareovým Macbethem a těžko vysvětlitelným útvarem, který se nachází ve skotském Cower Castle na onom hradě, kde byl údajně roku 1040 Macbethem zavražděn král Duncan. Krp v hale zdobí kamenný relief, na němž je vytesán letopočet 1510. Zobrazuje lišku, která sebevědomně zhlíží dolů. Neobvyklá na tomto ve středověku tak oblíbeném motivuje okolnost, že liška kouří dýmku. Přesně tak, jak to dělá člověk. Zobrazení je naprosto jednoznačné. Tím se ovšem dostává do rozporu s následující skutečností, kterou nelze popřít. Tabák se v Anglii objevil až v roce 1585. Byl dovezen Sirem Voltem Raleighem, který žil v letech 1552 až 1618, zakladatelem první angličany zřízené severoamerické kolonie Virginia 75 let po vzniku kouřící lišky. To je sice zvláštní, ale dá se to vyřešit univerzálním argumentem, který se často používá proti anachronismům. Pokud se něco objevilo příliš brzy, bylo to tam prostě umístěno později. Tečka. To je úspěšná taktika, která ku příkladu smetla ze stolu nepřímý fakt, že známe astécké péřové pláště se zobrazením koní. Je nepříjemné, že byly zhotoveny desetiletí až staletí před španělskou konkvistou, v jejímž průběhu se kůň jako faktor, který rozhodl boj ve prospěch dobyvatelů, dostal do této oblasti údajně poprvé. Nuže no dobrá, takové historické nesrovnalosti sice působí podivným dojmem, ale dá se kvůli tomu hned mluvit o trhlinách v oponě času nebo podobných dramatických okolnostech? Koně mohly žít v Mexiku už před Fernandem Cortésem a tabák si třeba mohl najít cestu do Skotska před Ralejem. Potřebujeme nesporné důkazy, abychom se definitivně rozloučili s dosavadní představou o minulosti, přítomnosti a budoucnosti. Důkazy, které by se nejspíš neměly nikdy objevit, že? Ale oni existují a není jich zrovna málo. Skok bojové rakety v čase. Začneme případem, který se netýká žádného živého tvora, takže možný faktor šálení smyslů je vyloučen. Hlavním hrdinou je předmět, se kterým sice obvykle nespojujeme nic dobrého, ale v žádném případě od něho neočekáváme skoky v čase. Interkontinentální raketa ICBM typu Minuteman. Tato dnes už technicky zastaralá třístupňová střela s pohonem na pevné palivo představovala dlouho trumf v politice zastrašování protivníka. První generace Minutmenů byly nasazeny v roce 1958, v 70. letech byly tyto rakety vybaveny trojitými bojovými hlavicemi a přejmenovány na MIRV. Nakonec se v 80. letech objevila jejich silnější a mobilnější verze v podobě MXICBMS. Jako tisíce jiných raket tohoto typu si speciální minutmen hověl ve svém silu na Vandenbergově letecké vojenské základně v Kalifornii. Dokud nebyl dne 4. ledna 1974 při testovacích střelbách odpálen. Nebezpečná řízená střela opustila místo startu přesně podle představ obsluhy. Sledovali stovky očitých světků, jak s oranžovým ohnivým chvostem stoupá k nebi. A byla jasně viditelná také na radarových obrazovkách. Avšak, než stačila nabrat potřebnou výšku, zmizela. Prostě byla pryč. Na letecké základně vypukl značný zmatek. Prověřovaly se technické systémy i lidé, ale nevedlo to k ničemu konkrétnímu. Bojová raketa se jednoduše rozplynula ve vzduchu. Odborníci vrtěli hlavami a vědci byli bezradní. Opravdové překvapení však na ně teprve čekalo. O tři dny později se totiž ztracená raketa objevila znovu. Přesně v místech, kde ji neviditelná časová brána pohltila. Ji neznámo zase vyplivlo a střela letěla dál, jako by se nechumelilo. Představuje to absolutní záhadu, protože doba letu v délce několika dní není uskutečnitelná. Raketa by nedokázala letět ani pár hodin. Časový skok trvající tři dny je dostatečně působivý, to jistě uznáte. Ale ani to ještě není zdaleka všechno. Volání o pomoc z minulosti. K poznání, že čas dokáže tropit ošklivé neplechy, se v červnu a červenci roku 1936 bolestně propracoval pojišťovací agent radioamatér Gordon Cosgrave. Nakonec za to zaplatil kromě jiného ztrátou pracovního místa. Jmenovaný muž byl radioamatér a žil pro svého koníčka. Na střeše jeho domu v londýnské městské čtvrti Volvič, rozkládající se jižně od Temže, se nacházela houština antén a zaplněna jimi byla i zahrada. Coxgraveho zařízení patřilo k nejlepším svého druhu. Majitel do něj v průběhu let investoval víc než 200 liber. Byla to slušná suma na člověka, který týdně vydělával pouhých 5 liber. Jednoho červnového nedělního rána začala jeho osobní zkáza způsobená jedním z nejpodivnějších fenoménů. Coxgrave posekal trávu a odebral se do ložnice, aby se tu věnoval svému koníčku. Chtěl zachytit vysílání přítele radioamatéra z Nového Skotska v Kanadě. Na použité frekvenci však neobvykle silné pípání Morsehovi abecedy přehlušilo vše ostatní. Coxgrave automaticky sáhl k popsacím bloku, aby zaznamenal radiodepeši vyslanou z parníku Karpatia. Zněla. Jsme vzdáleni ještě 70 námořních mil a zpomaluje násled ale plujeme nejvyšší možnou rychlostí. Následně byla udána pozice. Pak se do přenosu rozpoznatelně vmísilo staré volání o pomoc, uvedené tradičním SOS. Pocházel zřejmě z nějaké lodi, která se ocitla v nouzi. Její jméno Coxgrave nezachytil, protože to znemožnili silné statické poruchy. Poté hlášení umlkla. Radioamater zaznamenával přijímané depeše se zatajeným dechem. Když už nic nebylo slyšet, běžel k nejbližšímu veřejnému telefonu, aby vyrozuměl úřady. Policie prohlásila, že není pro tento případ kompetentním orgánem a odkázala ho na službu konajícího důstojníka anglické admirality. Konečně měl radioamater na drátě správného muže překotně mu sdělil obsah zachycené zprávy a naléhal, aby byla okamžitě zahájena záchranná akce. Na druhém konci se na chvíli rozhostilo ticho a pak důstojník sarkasticky pronesl. Příteli, máte spoždění pouhých 24 let. Titanic se už potopil. Příště si musíte vystřelit z někoho jiného. A zavěsil. Cox-Gave byl nevýslovně zmatený co to vlastně zachytil? Zakódovaná sdělení námořnictva během vojenského cvičení? To by bylo na tak běžné frekvenci nepravděpodobné. Že by šlo o rádiovou dokumentární relaci BBC? Tato myšlenka se sice nabízela, ale ani ona neodpovídala skutečnosti. Po dotazech u různých rozhlasových stanic zjistil, že se nic podobného nevysílalo. Radioamater se nakonec rozhodl, že celou záležitost pustí z hlavy. Nejspíš prošel nějakým halucinačním stavem. Tenhle sebeklam mu vydržel čtyři dny. Večer čtvrtého dne se z jeho přístrojů ozvalo další volání o pomoc. Zpráva pocházela ze stejné geografické oblasti a vyznačovala se údaji navazujícími na předcházející vysílání. Cosgrave se dozvěděl, že všech 22 záchranných člunů bylo spuštěno na vodu, ale že na palubě se ještě pořád nachází více než tisíc lidí. Podle časového průběhu, zřejmě nejslavnější ze všech známých lodních katastrof, musela být tato radiodepeše odvysílána zhruba hodinu a půl po srážce s ledovcem, který prorazil dvojité opláštění trupu, Čímž nepotopitelný luxusní parník o výtlaku 660 tisíc registrovaných brutotun společnosti White Star Line poslal během krátké doby jako kámen pod ledovou hladinu Severního Atlantiku. Utopilo se přitom 1531 lidí. Zachycené záhadné zprávy z minulosti nedopřáli Kozgreivovi klidu a tak se rozhodl zjistit si o celém případu podrobnosti. V městské knihovně nastudoval zdokumentovaný průběh zkázy Titaniku, zjistil všechno o čase a místě jeho zániku a veškeré známé původní úkazy pak porovnal se svými záznamy. Ohromilo ho, když zhledal, že jde o absolutní schodu dokonce i v těch nejmenších detailech, včetně moderního volání o pomoc. Důvěrně známé SOS lodní dopravy bylo totiž oficiálně zavedeno nedlouho před zánikem Titaniku, jak se Cosgrave dozvěděl při důkladných rešerších. Co dělat? Zatímco Cosgrave ještě váhal s rozhodnutím, jestli má vypustit Gina z láhve, zachytil další signály z lodi Karpatia, která spěchala luxusnímu plavidlu na pomoc. zápětí navázal spojení s šéfredaktorem rozhlasových novin. Ačkoliv chtěl od novináře pouze radu, kontaktovaný žurnalista si zpočátku myslel, že má co dělat s mužem, jenž chorobně touží po publicitě, nebo že ho obtěžuje nějaký blázen. Cosgrave se však nevzdával. Nakonec šéf redaktor souhlasil, že ještě s dalším kolegou navštíví rada amatérské doupě tvrdohlavého návštěvníka. Celou hodinu se nic nedělo šéf-redaktor a jeho podřízení byli stále neverlejší. Nakonec se zvedli k odchodu. V té chvíli se vysílačka jako napovel probrala k životu. Cosgrave podal reportérovi sluchátka, ten zachycoval znaky Morzovi a Becedy a zároveň je převáděl do srozumitelného textu. Na Titaniku byly odpáleny poslední signální rakety, a teď se posádka snažila vypustit páru z kotlů, aby zabránila explozi. Oba novináři byli fascinováni. V následujících týdnech si u Gordona Cosgravea podávali kliku, přičem se stali svědky příjmu dalších depeší z minulosti. Záhada pochopitelně zbudila pozornost denního tisku. Radioamatér se z ničeho nic stal středem pozornosti, což mu však žádnou výhodu nepřineslo. Spíše sklízel výsměch a odborná veřejnost i noviny spochybňovaly jeho serióznost i zdravý rozum. Nakonec s ním zaměstnavatel rozvázel pracovní poměr, pojišťovna si prostě nemůže dovolit zaměstnávat podvodníky. Zatrpklý Cosgrave rezignoval na svého koníčka a odstěhoval se do jiné městské části Londýna. Až do smrti ve svých 64 letech se nedokázal spamatovat z prožitého zklamání. Odborníci, kteří se později zabývali jeho záznamy a všemi průvodními okolnostmi tohoto zvláštního případu, dospěli k zázoru, že zachycené signály byly pravé, ačkoliv jejich o mnoho let opožděný výskyt zůstal záhadou. Zamrzlé tóny poštovní trubky z vyprávění barona Prášila působí vedle této skutečnosti téměř v nefantazijním dojmem. Přesto nemůžeme s absolutní jistotou vyloučit dalekosáhlý podvod, uskutečněný s obrovskými náklady, ačkoliv nám nepřipadá zrovna moc smysluplný. Soustředíme-li se méně na průběh této katastrofy, a začneme-li věnovat větší pozornost objektu, který vystupuje v hlavní roli, hned začnou věci vypadat jinak. Zdá se, že Titanic v časové posloupnosti celé své existence vyvolal víc turbulencí než cokoliv jiného. Nelze ani spekulovat o tom, čím by se to dalo vysvětlit. V souladu s našimi základními úvahami bychom se snad mohli zeptat, jestli někdo nebo něco Nenalezlo v této neblaze vyhlasné lodi zvláštní zálibu. Proč by tomu tak mělo být, zůstává záhadou. Rozsah neštěstí ani bezohledná brutalita, která byla projevena při boji o záchranné čluny a místo v nich, nejsou ničím výjimečné. A to ani tehdy, ani v následujícím období, ani dnes, kdy každodenní zpravodajství překypuje krveproléváním. Setrvejme tedy u holých faktů. Jsou dostatečně exotické. Ze všech katastrof jejich stín prostupuje závojem času, to zánik Titaniku ze 14. dubna 1912 prokazuje nejintenzivněji a nejrozmanitěji. Nejslavnější, protože písemně zachycenou a tudíž nepopiratelnou příslušnou předpověď jeho osudu představuje novela Morgana Robertsna Skáza Titaniku – The Wreck of the Titan Vydaná v roce 1898, původně psaná pod názvem Marnost. 14 let před zánikem Titaniku americký spisovatel ve vymyšleném příběhu vylíčil zánik luxusního parníku Titan, který se srazil s ledovcem a potopil se v severním Atlantiku. Paralely mezi Titanem a Titanikem tonáž, délka lodě, počet šroubů, záchranných člunů, vodotěsných přepážek, pasažérů a obětí až k rychlosti při nárazu jsou natolik do očí bíjící, že náhodnost schody je vyjádřena číslem nepravděpodobnosti jedna ku mnoha trilionům. Je zajímavé, že Robertson popsal své výhradní autorství tohoto příběhu, který mu 14 let po zveřejnění rázem zjednal obrovskou slávu, což se mu předtím nepodařilo ani po publikování 200 povídek a 9 knih. Skutečným původcem obsahu příběhu, jak spisovatel po celý život tvrdil, údajně byl astrální spoluautor. Strach a hrůza Písemně zaznamenaných předpovědí je pochopitelně více, ačkoliv jsou méně známé než Robertsův příběh. Například popis průběhu katastrofického výbuchu na ostrově Krakatoa, nacházejícího se mezi Sumatrou a Jávou. Zpráva o této tragédii byla vytištěna v jedných amerických novinách a peripetie o vzniku reportáže jsem popsal v knize Nové nevysvětlitelné fenomény pouhých několik let předtím, totiž v roce 1877. Jiná černá na bílém poznamenaná prekognice způsobila to, že se americký astronom Eseb Hall při objevení dvou měsíců Marsu k smrti vyděsil. Při pohledu na ně se ho zmocnila taková panika, že je pojmenoval strach a hrůza, tedy Pobos a Deimos. Za běžných okolností nebývají astronomové objevem nebeských těles tak silně ohromeni, pokud se takový objekt samozřejmě neřítí přímo na Zemi. Zoufalství Asapa Hala však mělo jiné důvody. Pro jeho racionální způsob myšlení bylo nepředstavitelné, že anglický spisovatel Jonathan Swift, autor Gulliverových cest ve své povídce Cesta do Laputy, psal o dvou měsících Marzu a jejich vzdálenost a oběžnou dráhu uvedl v parametrech, které přesně odpovídají realitě. V skutečnosti zůstává, že existuje Swiftova povídka a existují Phobos a Deimos, ovšem neexistuje vysvětlení této patřičně exotické záhady. Přesto se ani takové ohromující a nepopiratelné předpovědi nemohou v nejmenším poměřovat se skutečnými orgiemi prekognice, jež předcházely zániku Titaniku. Ohniska časových fenoménů Titanic se projevil, ať už z jakýchkoliv důvodů, jako svého druhu ohnisko časových fenoménů. Robertsonova povídka a četné další prekognice zkázy Titaniku, i Cosgraveho radiové signály ukazují, že čas nepředstavuje jednosměrnou komunikaci. A to s takovou zřetelností, jakou se vyznačuje jen málo obdobně orientovaných případů. Čas si plyne dopředu nebo dozadu, prostě jak se mu zlíbí. Zdržme se prozatím dalších spekulací, a připomeňme si nejdříve několik signifikantních případů z početné řady zdokumentovaných předvídání, které katastrofě Titaniku předcházela. Více než dva tucty z nich byly podrobně analyzovány. Výsledek? Jednoznačně máme co činit s prekognicí. Ale posuďte sami. Anglický obchodník Conon Middleton, který si 23. března 1912 zamluvil místo na Titaniku, měl několik nocí po sobě stejný sen. Zdálo se mu, jak lodní kýl klesá pod hladinu, plavidlo obkolpovali tonoucí lidé, jejichž volání o pomoc dobře slyšel. Sám přitom zažíval pocit, že se v netělesné podobě vznáší nad místem neštěstí. Čtyři dny po prvním zaznamenání snu rezervaci zrušil. Dva dny před budoucí katastrofou stáli pan a paní Maršalovi s rodinnými příslušníky na střeše domu, aby pozorovali, jak úzkým průlivem, který odděluje Anglii od ostrova White, proplouvá Titanic, který zvedl kotvy v Southamptonu. Naprosto neočekávaně paní Maršalová sevřela manželovi paži a zvolala. Ta loď se potopí ještě než dopluje do Ameriky. Muž chtěl ženu uklidnit připomínkou, že toto plavidlo je nepotopitelné, síla tohoto přesvědčení se tehdy vyrovnala přírodnímu zákonu. Ale paní Maršalová trvala na svém ještě tvrdošíněji. Vstekle zvolala, nestujte tady a nezírejte na mě, tak něco podnikněte, vy blázni. Vidím stovky lidí v ledové vodě, to jste všichni tak zabednění, že je necháte utopit. Toto varování, na něž přirozeně nikdo ani v nejmenším nedbal, slyšel více svědků. Lodní technik Colin McDonald odmítl tři více než lákavé nabídky, aby nastoupil na Titaniku do skvěle placené funkce druhého inženýra. Zažil totiž příliš silné předtuchy neštěstí, které se na touto lodí vznášelo. Technik Jesket, jenž místo na parníku přijal, Přišel při katastrofě o život. Oproti tomu William Steed, vydavatel britských novin *Pell Mel Gazette, se zmíry vyvést nenechal. Varování četných jasnoviců, že lodní plavbu do Ameriky nepřežije, ani dopis od vysokého anglického duchovního, v němž výslovně stálo, že titaných stroskotá na něho nezapůsobili s dostatečnou silou. Když obdržel pozvání amerického prezidenta Williama Howarda Tafta k účasti na přednáškovém turné po USA, vydal se tento londýnský publicista jako pasažér Titaniku na cestu do Spojených států. A s ním i na smrtelné setkání s vlastním osudem. Zdá se, že už dříve došlo prostřednictvím prostoru a času k záhadnému spojení tohoto muže s Titanikem, Neboť Stýd vydal už v roce 1880 dramatický příběh o stroskotání lodi dosud nevýdaných rozměrů. Zamrazí nás, když zjistíme, že klíčovou scénou příběhu je boj o místa v nedostatečném počtu záchranných člunů. Stýd své vyprávění uzavírá slovy: Přesně to se může stát, a také se to stane, pokud Palník nemá k dispozici dostatek záchranných člunů. On sám zemřel přesně z tohoto důvodu. Ale v bizarnostech můžeme pokračovat. V roce 1892 napsal Stýt příspěvek pro Reví of Revie, ve které vylíčil zánik palníku po srážce Sledovcem. Jediného přeživšího zachrání v povídce loď s názvem Majestic, která stejně jako Titanic patřila společnosti White Star Line. I ve skutečnosti totiž existovala loď stejného jména, jejíž kapitán se později stal kapitánem Titaniku a společně s ním se potopil do vln Atlantiku. V roce 1909 vylíčil Steed v přednášce v klubu Kosmos Vizi, v níž osobně prožil pocity cestujícího ze stroskotané lodi, jenž volal v ledové vodě o pomoc. Všechny předtuchy týkající se Titaniku nejsou tak komplexní, ale určitě jsou stejně konkrétní. Celé hodiny před srážkou sledovcem jeden z pasažérů zaslechl, jak Charles Hayes, prezident železniční společnosti Grand Trunk, poznamenal k jinému cestujícímu, který měl patřit k nemnoha zachráněným šťastlivcům, že zanedlouho zažijeme největší a nejstrašnější neštěstí, jaké se kdy na moři stalo oslovený muž si s touto tajuplnou poznámkou nevěděl dost dobře rady, protože ji ani omylem nevztahoval na momentálně životem překypující nepotopitelný Titanic. Anglický senzibil Tory, který při vyplutí lodě varoval před katastrofou, oznámil dopisem své známé paní de Stigerové, že SS Titanic se za dva dny potopí. Toto psaní bylo doručeno 15. dubna 1912, list však byl napsán a podán jeden den před katastrofou. Major Archibald Booth, vojenský poradce amerického prezidenta Tafta, napsal 23. února 1912 před svou cestou po Evropě švagrové Kláře Bůtové. Nezapomeň, že moje doklady jsou v úschově. Pokud se loď potopí, najdeš všechny moje záležitosti v bezvadném stavu. Nedělej si starosti, víš přece, že ti vždy oznamuji, když někam odjíždím. Do větek byl zřejmě napsán kvůli uklidnění adresátky, protože bůdce se při žádné z předchozích plaveb po moři na Švagrovou s ničím podobným neobrátil, jak se zjistilo při následném vyšetřování. Major Archibald Booth připlul ze Spojených států do Starého světa na zámořském parníku Berlín a vracel se na Titaniku. Utopil se. Mezi 3. a 10. dubnem 1912 došlo k opravdové vlně rušení rezervací na Titaniku. Mnozí lidé, kteří si cestu v poslední chvíli rozmysleli, jednoznačně používali nepravdivé důvody k ospravedlnění svého chování. Ostatní se uchylovali k neurčitým vysvětlením typu: Účastnice první plavby parníku přináší neštěstí. V souvislosti se skázou Titaniku existuje spousta listině doložených předtuch od osob, které neměly s tímto neštěstím nic společného. Začaly se objevovat až rok před stroskotáním nepotopitelné lodi a v měsících a týdnech před touto událostí se jejich počet dramaticky zvyšoval. Podivuhodná statistika nehod Williama Coxe Myšlenka, že mnozí lidé, snad dokonce většina, disponují prekognitivními schopnostmi, aniž by si to uvědomovali, se nám v této souvislosti vtírá přímo neodbytně. Podporují ještě více další indicie, například ohromující výsledek hromadného statistického šetření, ke kterému dospěl americký matematik William Cox v 60. letech minulého století při vyhodnocování údajů o železničních katastrofách. Jeho analýzy zahrnující víceleté období ku podivu ukázaly, že neblahé vlaky přepravují zřetelně menší počet pasažérů než je běžný stav. A nejen to, u vlakových souprav, které vykolejily nebo se tak či onak podílely na vlakových neštěstích, se dá u nejvíce postižených vagónů zjistit, že se v nich nacházelo extrémně málo pasažérů. Takže to schrňme. Lidé se vlakům, které se mají stát účastníkem nehody, vyhýbají a ve zničených nebo poškozených vagónech se nachází signifikantně méně osob než ve zbývající části soupravy. Tuto nevysvětlitelnou náhodu nemůžeme označit za spásonosného Deus ex machina, protože v tomto případě máme co činit se statistickými odchylkami v řádu od jedné do sta a více. Po neblaze proslulé katastrofě v Aberfánu v roce 1966, kdy se sesula obrovská hromada zeminy, pohřbila pod sebou větší část velské vesnice – a usmrtila 144 lidí, schromáždil anglický psychiatr Baker 35 důvěryhodných zpráv o odpovídajících předtuchách. Prekognice se tedy vyskytují neustále a nezřídka jsou důkladně a nesporně doložené. Jenomže ono tu něco pořád nesedí. Je to už zmíněný řád, tedy relativnost. Ačkoliv katastrofa Titaniku, Srážky vlaků nebo sesů v půdy představují pro každého postiženého jedince hrozné neštěstí, jsou uvedené příklady pořád téměř bezvýznamné ve srovnání s jinými přírodními katastrofami či dokonce krvavými lázněmi, které se odehrály v dějinách lidstva, jež takovými hrůznostmi doslova překypují. Peklo koncentračních táborů, atomový záněk Hirošimi a Nagasaki – kobercové nálety na Drážďany, planiny poseté mrtvými těly v Kambodži a Rwandě, nekonečné války a bůh ví, jaká další lidmi připravená pekla nevrhly zřejmě do minulosti ani stín. Nikdo nic netušil, pokud pomineme vyjadřované obavy obecného charakteru. Proto musí být ve hře ještě nějaký činitel, který si pro jednoduchost označíme jako faktor X. Faktor X Nevíme, jestli vlakový analytik Cox chtěl zvoleným uspořádáním dalšího statistického výzkumu přijít na kloup právě tomuto faktoru. Jeho experiment je však velice zajímavý a dotýká se mnohého, o čem jsem se zmínil, respektive o čem ještě budu hovořit, takže zasluhuje krátkou pasáž. Navíc se to při nejmenším okrajově dotýká i našeho hlavního tématu. Pokus se uskutečnil ve sklepě rodinného domku v Missouri, kde si Cox zařídil mini laboratoř. Tvořil ji velký skleněný zásobník, do něhož statistik vyrovnal řadu tzv. cílových objektů, například kovových prstenů, plnicích per, dopisních obálek, hodinek a podobně. Každý jednotlivý exponát z této pesté sbírky byl spojen s kamerou a světelným spínačem. V okamžiku, kdy se něco s objekty, anebo v objektech dělo, se ve sklepě rozsvítilo světlo a kamera začala natáčet. Cox, který nikdy neskrýval svou náklonnost k paranormálním úkazům, tím chtěl přispět k objasnění otázky, jež zaměstnává i nás jestli se neznámé síly podle chuti a nálady věnují na naší zemi svým rejdům. Po vyhodnocení exponovaného materiálu měl americký matematik k dispozici mnoho metrů filmu, na kterém jsou vidět pozoruhodné věci. Prsteny se spojují a rozdělují jako při známých konzelnických vystoupeních, jenomže v tomto případě se jich nedotýká ničí ruka. Hodiny jdou pospátku, Předměty se osvobozují z uzavřených obálek a plnící pera sama od sebe píšou. Stejně uspořádaný pokus zopakoval za několik let Gillian Isaacs v Anglii. Tento vědec použil videokamery k pozorování nehybných objektů. Nahrávací přístroje rovněž zaznamenaly nevysvětlitelné pohyby a svévolné ohýbání kovových předmětů. Působil tu snad faktor X, po kterém pátráme? Kdo to může říct? Každopádně se jedná o bizarní záležitost. Vraťme se po této odbočce zpět k jednoznačným časovým fenoménům. Jejich selektivní povaha zůstává sice stále záhadou, ale za to však je nepopiratelná. Hlas Ameriky z budoucnosti. Uveďme si ku příkladu kuriózní případ Lady Gillie Trace Williamsové, angličanky, která s nádhernou pravidelností poslouchala z rozhlasových přijímačů zprávy z budoucnosti. Upřesněme, že pouze ze svých přístrojů. Tato úctyhodná dáma byla členkou liberální strany, viceprezidentkou Economic Research Council a vedoucí pracovnicí BBC, si ve čtyři hodiny ráno 17. ledna 1964 na svém venkovském sídle ve Velsu naladila hlas Ameriky. Zprávy se zaobíraly těžkými rasovými nepokoji v Atlantě v americkém státě Georgia. Došlo tam k prudkému střetnutí mezi příslušníky Ku Klux Klanu a větším počtem Černochům. Lady Gilliet to zaujalo, a proto si během dne naladila stanici BBC, aby se o tom dověděla něco podrobnějšího. Ve zprávách BBC však o této události nezaznělo ani slovo a v novinách rovněž neobjevila sebe menší zmínku. To jí udivilo. Tak bezvýznamné tyto události přece jen nebyly, aby o nich stručně informovala jen jediná rozhlasová stanice. Údiv na touto skutečností vyjádřila před dvěma svými dcerami a sousedem. Do Londýna se Lady Rhys Williamsová vrátila 26. ledna. Toho dne vysílala BBC zprávy o rasových nepokojích v Atlantě hned několikrát. Lady Gilliet zajímalo, o jakých událostech se mluvilo před devíti dny na hlasu Ameriky – a proto se na tuto rozhlasovou stanici ve Washingtonu obrátila s přímým dotazem. V odpovědi se dočetla, že k prvním výtržnostem v Atlantě došlo 20. ledna, ale začaly se rýsovat už ve večerních hodinách 18. ledna. Tehdy musela policie zakročit poprvé. Hlas Ameriky o tomto nebezpečném vývoji informoval včas, ovšem nikoli tak brzy, jak se domnívá pisatelka dotazu, musela by zprávu vyslechnout přesně 8.40 hodin před jejím premiérovým vysíláním. Nebylo to první ani poslední rozhlasové vysílání, které Lady Rhys Williamsová jaksi předčasně vyslechla. Ale patří stejně jako to, s ním se bezprostředně seznámíte, k o něm, jež nelze dost dobře popřít. Ráno 3. června 1964 v 8 hodin 30 minut seděla Lady Juliet s oběma dcerami u snídaně ve svém bytě v londýnském městské čtvrti Belgravia. Ženy rozmlouvaly o brzkém oznámení výsledku amerického volebního boje. Lady Juliet informovala dcery, že byl rozhodnut ve prospěch excentrického senátora Barryho Goldwatera. Právě se z rozhlasu dozvěděla, jak souboj mezi Goldwaterem a guvernérem Nelsonem Rockefellerem dopadl. Zvuk moderátorova hlasu ji dosud zněl v uších. Muž byl dosti vzrušený a několikrát zdůraznil, že tak rychlé oznámení výsledku bylo možné jen díky skutečnosti, že k jeho získání byl v tomto případě poprvé na světě použit počítač. Vzpomínala si na podrobnosti z reportáže se zmítí hlasů v pozadí. Nelson Rockefeller přiznal svou porážku, Goldwater nemohl poskytnout interview, protože odešel k holiči, aby jako vítěz vypadal trochu k světu. Lady Rhys Williamsová popsala svým dcerám celý rozhlasový přenos se všemi podrobnostmi. Použití počítače při sčítání hlasů volitelů však nebylo v tomto volebním zpracování jedinou zvláštností. Vysílání si totiž našlo cestu nejen do nesčísleného množství domácností v Americe i dalších kontinentech, nýbež i do budoucnosti. První zpráva se ozvala na americké stanici CBC z éteru až 7 hodin po rozhovoru mezi Lady Juliet a jejími dcerami. BBC na svou bývalou šéfku s přímým napojením na budoucnost rozhodně nestačila, protože tato stanice ještě v 17.30 téhož dne neúnavně informovala o rozhodnutí Nelsona Rockefellera pokračovat ve volebním klání. Poselství napříč časem jsou opravdu podivuhodná. Vyvrcholením tohoto nevysvětlitelného fenoménu by však byl přesun živých lidí nikoli jen interkontinentálních raket v čase. Dá se takový požadavek vůbec uskutečnit? Jak se zdá, jeho splnění není nic nemožného, ačkoliv otevírá dveře nekonečnému množství paradoxů, je políčkem zdravému lidskému rozumu a z příčinnosti si vysloveně dělá legraci, což ovšem činí i některé seriózní koncepty teoretické fyziky. Dost však už bylo teorie. Položme si místo toho otázku, zda existují náznaky dokládající skutečné přemístění mezi časovými rovinami. Takovou indicí by mohl představovat muž, kterého v červnu 1950 v New Yorku přejel a usmrtil taxík. Muž z 19. století. S Neworčany obvykle nespojujeme představu o přehnané citlivosti. Proto nás neudiví tvrzení, že četní chodci zcela nepokrytě civili na podivně oblečeného muže, který se jednoho černového večera roku 1950 ve viditelném zmatku pohyboval po Times Square. Byl oblečen vysloveně staromódně. Kdo by taky v polovině 20. století nosil nablízkaný cylinder? sako ala Albert, kostkované kalhoty anglického střihu a zapínací kamaše s látkovou obrubou. Ten muž vypadal, jako by měl účinkovat v nějakém filmu nebo Broadwayském muzikálu. V rušné americké metropoli vypadal přinejmenším stejně nepříhodně, jako anglický lord mezi Hell's Angels. Se zděšeným výrazem zíral na auta, mrakodrapy a zářivé neonové reklamy, jako by nic podobného v životě neviděl. Viditelně neměl sebe menší tušení, co se kolem něho děje. Když jako náměsíčný stoupil z nenadání schodníku do vozovky, srazil ho projíždějící taxík a muž nehodu nepřežil. Nakonec byla, i když nikoli bez námahy, zjištěna totožnost neznámého muže a došlo k překvapení. Mrtvý se jmenoval Rudolf Fence byl ženatý a pocházel z Floridy. Jeho lepší polovička mu zřejmě dělala ze života peklo a tak se po jedné hádce rozhodl, že z dosavadního domova navždy odejde a bude hledat štěstí v New Yorku. Když paní Fencová ohlásila manželovo zmizení, uvedla, že muž se rozhodl odejít poté, co ho vyzvala, aby nezamořoval dům doutníky a kouřil venku. Na tomto příběhu vlastně není zvláštního. Ovšem šok spočíval v tom, že zmíněná všední manželská hádka se neodehrála v roce 1950, nýbež roku 1876. Poutník v čase měl u sebe 70 dolarů v bankovkách, které už dávno nebyly platné, ale za to byly úplně nové. Vizitky s adresou na 5. Avenue dokazovaly, že se usadil v New Yorku, Ovšem před 4,70 lety. Dále u něho byla nalezena tehdy datovaná faktura z nájemní stáje za umístění a krmení koně a vyčištění koňského postroje. Důkladné zkoumání potvrdilo, že jednotlivé díly této bizarní skládačky odpovídají faktům z roku 1876. Adresa na páté Avenue byla správná stejně jako adresa koňské stáje Lexington Avenue. Zažloutlé spisy z 19. století potvrzovaly, že jakýsi Rudolf Fence z Floridy skutečně zmizel. Je v nich také zanesena výpověď paní Fencové. Šlo snad o velkolepě uspořádaný podvod? To sotva. Už jenom z krátkého výstupu pana Fence by vyžadovalo obrovské náklady, Nemluvě o jeho tragické smrti. S živým hercem by byl klambrzy odhalen, takže bychom museli přistoupit na absurdní domněnku, že údajný poutník čase se nechal dobrovolně přejet jako součást svého plánu. Navíc se nevyhneme otázce, k čemu by takové představení bylo dobré. Zvídaví jedinci objevili paralely tohoto příběhu v povíce amerického vědecko-fantastického spisovatele Jacka Finneye z roku 1951 a hovořili pak o ní jako prekognici záhadného úkazu. Pro mnohé tato událost představuje přímo klasickou záměnu příčiny a účinku zcela odpovídající myšlence o putování v čase.